Ok, dámy a pánové, já vás tady vítám u dalšího videa. Dneska si zahrajeme na SGčkách a já přemýšlím, co bychom si mohli zahrát, protože SGčka samozřejmě mají spoustu miniher, půjdeme na nějaký lobby, kde nikdo není, takže třeba sem. A teďkon si vybereme... Ten UHC run, nebo ne, počkej, hide and seek by taky mohla být zase sranda. No, vezmeme hide and seek. Pojď, můžu? Jo, aha, takhle. Ne, počkej, tam kdo nebyl na tom serveru, že? Počkej, jdeme na... Půjdeme zpátky. Ale Palermo tam by mohla být sranda, kdyby ho někdo hrál. Hide and seek nikdo nehraje, tak prej nic. A duel, že bychom si dali, ukáž. My jsme tam, já jsem tam mega špatný v PvPčku, ale to nevadí. Dáme si sumo, kámo. Sumo by mi mohlo jít. Tady jsou nějaký brutálně, úplně brutálně dobrý hráči, jo, ale tam se mi nikdy nedostaneme. Kámo, sumo, ten vypadá, vole, ten bude. Tak prý nebude dobrý. Juhu. Chci znova, dejte mi znova nikoho na sumo, dejte mi znova. Tak koho tentokrát? A zase jí. A tentokrát už se rozběhla, tentokrát vypadá fajné. Au, klidu. No tak tentokrát prý ne. Ne, nechtěl jsem play agentu. Ne, stop. Já si chci zkusit, co je to ten Ranked Duel. No to jedno, zkusíme se ještě třeba Dobrič, kámo. Dobrič mi vždycky hodně šlo. Ale ne na počítači, ale na PSku. Tak uvidíme, jestli to tady bude jinak. No tak to jsme v prdeli úplně, ty vole. No dobrý, pojď mi, vole. Novou hru, pojď. Laď, vole. To máme, to máme. Bráško. A pojď mi. Ne. Letěli jsme oba, nejde nic. A tentokrát jsem letěl jenom já, ale to s tím, kámo. To si děláš prdel. To co je za hráče tohle sto? Tak to je ono. Tak mi pojď, vole. No, sumo, už teď víme, že nám šlo sumo mnohemkrát lépe. No, a tuhle hru asi vystřihnu, ne, nechám vám ji tam samozřejmě pro vaše probavení. Rozhodneme se hrát trošku pusy taktiku. Tam se nikdo nedostane. No, kop! Ty to tady budeš krásně kopat, já ti to tady krásně takhle hop hop. Zase. Ty jdeš, vole. What, jak máš zase 24 HP? To tam neskočil, ne, vole. Já ho viděl mimo, vole, to nejde, vole. To je zase podplacený určitě. Vole, nějaký Henik.cz, vole, bez tak to tady tryhardí každý den, vole. Ahoj. Dobrý, teď budu mít lehký náskok.
Oh shit, kámo, tohle je ale brutálně dlouhá minihra. Na 5 kol, vole. Kámo, jebe, není to tak jednoduchý, jako když jsem mohl být kontrola playa. What? Kámo, je, ne, vole, tak to není legit tohle, to vole. To má autoklikr, ne, vole. Ok, dobře, už ho necháme vyhrát, no. No. My si teda půjdeme teda dát do třetítě všeho dobrýho, si půjdeme dát bolt, bridge bolt. Vezmeme si třeba tenhle ten tak prej nevle, ale vekole. Tady je jeden hráč do píče, ale tak se vezmeme zelenou aspoň teda. No, tady se nám asi nikdo nenapojí. A dáme si, počkej, dáme na slepo, jo? A nebo nedáme na slepo, dáme si dupit. No jo, už to jde. No jo, počkej, dupit je vlastně tohle. No, tak zase jdem, vole. U tohohle asi zůstaneme nejlípe. A dáme si třeba bedraž. To by mohla být docela sranda. No a než mě to nikomu najde, tak bych vám doporučil dát like a odběr a komentář pro více takovýchhle třeba i podobných videí. Ok. Velice zajímavé. Ok. Dobrý, takže mobilní hráč, nebo taky. Necháme to takhle. Já jsem myslel, že mi to spavne tady. Kamo, vole, co si ten týpek myslí? Do pr... Tak to mám, vole. Aha, tam ještě dřevo. Ok, ty mě sice zabil, ale na rozdíl od něj máme aspoň postel. Nevím, co mi na to odepsal na to GG, ale nevím, je mi to jedno. Tak mi pojď dalšího, třeba zase ty. Zase ty. A zase stejná mapa, zase von a zase stejná mapa, to nemůže být náhodička. Jsem tě už dnes... To je von. Je to ono. Ne. Podle mě to není ono, vole, už podle... No nevypadá to tak. Ok, tak možná, že i trošku, možná jo. Tak teď nemá, dobrý, nemá.
Okay, tak teď to asi stihne na tu pastelu už. Oh shit. Tak dobrý, zdrháme k němu. Nezdrháme k němu, no, nejde nic. Prdele, vole. Dejte mi chvilinku. No a tohle bude všechno pro tohle video. Tak zatím. Čus.